Rodinné centrum Ostrůvek v Lidické ulici nabízí jako každoročně pro své návštěvníky pestrý program. Do centra si mohou přijít pohrát maminky s dětmi v rámci dopoledních herniček pod vedením zkušených lektorek. Zúčastnit se je zde také možné hrátek s němčinou i angličtinou nebo poslechu pohádek s doprovodným programem. Zároveň je možné také využít prostory centra pro uspořádání narozeninových oslav. V Ostrůvku mimo jiné myslí i na rodiče, pro které jsou připraveny různé kurzy a semináře či řada preventivních akcí. Už 25. listopadu mohou rodiče svým ratolestem nechat vyšetřit zrak. Vyšetření přístrojem provádí odborní zdravotničtí pracovníci, každý vyšetřený obdrží potvrzení o vyšetření a v případě nutnosti doporučení k návštěvě očního lékaře. Více informací o akci i samotném centru najdete na Facebooku Rodinné centrum Ostrůvek nebo na www.centrumostrůvek.cz.